Dobrý den, přátelé. Ještě naposledy z této hry Tomb Raider 2013 vás zdraví Lexon a Lara. Nedalo mi to a po dostreamování jsem trošku googlil, proč mám progres na 99%, jestli je to schválně, jestli to je takhle kompletní nebo nějaká chyba. No a zjistil jsem, že je tady jedna zóna, která se neukazuje v tom rychlém cestování a ta zóna je i tohleto. Bunkr v útesu. Tady vidíme, že nemám kompletní, chybí mi tam původní obyvatelé, chybí mi tam jedna věc. Asi tuším, jaká to bude, takže ještě jsem se rozhodl natočit 25. díl, aby jsme se dostali opravdu na tu 100%, když jsem se té hře věnoval tolik. Takže já jsem se akorát od minulé pozice přesunul na pláž Zvraky, to je nejbližší zóna právě k tomu, kam my se potřebujeme dostat. Tak, pojďme na to, akorát doufám teda, že tam nebude nějak moc hlučno. Že tam nebude moc nepřátel a teďko přemýšlím, kudy se... Jo, tak budou tady nepřátelé. Já tam asi normálně na ně vlítnu. Tak. Se rozejde, když je střelím a pak se těsně zastaví. Dobře, se šel podívat, proč jeho kamarád z ničeho nic spadnul na zem. To jsem blázen, on mi spadnul na zem. Předpokládám, že se tam půjde horem. Dejme tomu, že to zkusíme tamhle. Že se nepletu, ten bunkr byl někde tam v těch výšinách spíš. Nevím teď přesně, kudy se do něj lezlo. No. Počkej, to by si sjel dolů. To bych si jel dolů a to já nechci. Já chci tady na ten špagátek. Tak zase se, jo, tamhle se mluví, OK. A je to. Co se s tím budeme prdět, že jo? Já si tam hodím normální šípy. No, tohle ještě ten bunkr není, jestli se nepletu. Jo, ta zóna začíná až tadyhle. Takže pořád někde tímto směrem. Jo, tady tudy. Trošku si to vybavuji. Jo, ale bunkr v útesu. Jo. Takže cože nám to chybí? Tohle všechno je nějaká ta výzva. To, co se neukazuje. No, na jednom tom odkazu bylo i, co to asi tak může být. Takže já se tam zkusím dostat. Předpokládám, že to bude úplně tam nahoře. Tohle je, myslím, ten bunkr. Jak se nám tam trošku bagla hra, jak se nedootevřely dveře. Takže doufejme, že teď už to půjde v pohodě. A že to nebude zase plný nepřátel. Tohle právě ten kempík, který nemá rychlé cestování. Podle těch obrázků a náznaků by to měla být nějaká vlajka.
ta vlajka by měla být na jednou z těch stožárů. Ale nejsem si vůbec jistý. Kdybych doporučoval si, kdo by to chtěl hrát ještě teďko nějak znovu, tak aby si ty výzvy dělal rovnou. Je to snazší, už jenom kvůli tomu, že se tam pak spawnují znova ty potvory a potvory, no. Ti zlí lidé. Říšní lidé. Nebo to bude tamhle dole, u té lodi. No každopádně tam se teď stejně nějak nedostaneme. Skrze bunkr. Asi jo. Jo, tohle byla ta nepříjemná zóna. Takže někam nahoru, že jo? Tam byly ty dveře, tohle byly jedny dveře. Jak ono to tady bylo? Jo, a tohle byly ty bagnuté dveře, jasně. Ona si doplním šípy, kdyby náhodou. Ne, tak prej ne. Jo, tady tudy to bylo, že jo. Tak. Jo. Tohle by mělo být ono. Čistě teoreticky. A je to tak. Achievement odemčen. Nepředstavitelné. Takže na Steamu se nám odemkl achievement. A jestli se nemýlím, tady máme 100%. Teďko, když bych v podstatě dal klidně načíst cokoliv. Nebo ne, záchytný bod, ale dáme tam návrat do hlavní nabídky. Tohle by se mělo započítat. Tak doufám, že je toto poslední a kdybychom dali pokračovat, tak máme 100%. Hurá, takže jo, je to tak, 100%. Pozice z posledního tábora, to bychom tam museli znova asi teda doběhnout a odstřelit to, ale teďka už máme těch 100%. Takže takhle se to musí, nebyla to chyba těch 99%, spíš to byla taková menší zrada od tvůrců hry, že přes ten rychlý postup vám to neukazovalo všechny zóny a jednu zónu vám to zatajovalo a já jsem si nevšiml. Přišli bychom na to, kdybychom koukali na mapě, kdybychom koukali na té oddálené mapě a cestovali tady po jednotlivých zónách, tak nahoře nám to tam ukazuje, jestli je na 100% hotová. Tady jsem teda minule listoval mezi těmi, co nejsou nějak označený, ale zřejmě, buď to jsem si toho nevšiml, jestli jsem přes ní přejel, ale spíš jsem ji asi minul. Takže tohle je ta zóna a mě tam chyběla ta jedna vlajka, takže někomu toho může chybět i víc, takže u mě to byla jediná jedna vlajka a máme 100% celkový postup. OK, přátelé, mějte se tedy prýma a příště už začneme s dalším pokračováním této skvělé hry. Zkoušel jsem si rozehrát jenom na začátku. Vypadá opravdu krásně, o hodně je hezčí než tady ta starší hra. Takže já se na to těším, uvidím, jestli se budete těšit i vy. Mějte se příjemně a pěkně a příště naschledanou.